Příběhy jsou všude kolem nás, ať je posloucháte nebo vyprávíte, jsou tu i pro vás. Můžete se stát rytířem nebo žít v královstvích, bojovat s draky či vyhrát v turnajích. Vyřešte zločin jako soukromý detektiv, nebo se staňte agentem, co má velký vliv. Cestujte v čase, dejte si čaj s královnou, buďte na světě tím největším hrdinou. Cítit vzrušení, překonat překážky, zvítězit v závodech, být bez porážky. Hledejte pravdu, z duchy z minulosti, bitvy z válečníky bojící do poslední kosti. Slyšet hlasy, které už nikdo nepozná, najít místa, kam už se nikdo nevydá. S příběhem nebo oblíbenou pohádkou totiž nikdy nejsi sám, vždycky budou s tebou. Příběhy najdeš všude kolem, nemusíš ani pohnout svalem.